Takže jedeme s košíkem. Ne, já nechci nedoslepu. Jsem Maras. Jedem! Zrychlete! Jo! Jirdi, běž, stlač ho! Co dojelo? Hej, hodně do řeky. Co potřebuju mít? Tak dejte si hodin zkouška, jo? To se nedá, Jíře. Ej, komal, že ty pečel. Nebole, nebole. Nebole, si tu Ty jste magus. Ještě jednou! Já jsem to špatně otočil. Kurva, to bude masakr. Ještě jedno, dejme. Ty jsi zrozený kaskadér. To známe na autobe, ty vole. To bude prdel. To ještě jedno. Kamo, please, zde to. Já si musím tulahnout. Kurva, řídím. Ty vole, Víko nejede. Bacha! Ty se chuj zasekni se. Kurva! Jej, ty jsi zaškrut. Co na to zprávalo? Jeď, bezmečky dcery. Jedem. Ty jsi chuj, vole. Já teď je musím vytáhnout, ty vole. No, jak? Co? To se drží. Já z toho nemůžu. Dobre, já se tam jezdím. Já nevím, jestli to chodí. To tam asi přeškodovaný. No píče. To je masakrem. Půjde to jezdí lidi, vole. Dobré, Serte už na to, vole, to už je dobré. jo, ale tady je to lepší připnout. No tak tam připní. Ale to se bude držet okolo. Že to jinak... Aspoň to ale pojede rovně. Čemu, vole, to jsi zlobil? Ty vole. Lukáš, to jsem ti udělal. Vole, víš, jak to připne? Z této strany. Nebo čemu? Ale tam dobře leží. Vole, jo. To je poser. Ty budeš vidět? Jo. Vedna, kurva, musíš to natrčet. Teď budeš tam